Vítejme, přátelé, u Péťova 5. dílu z Kostariky. O čem to dnes bude? Opět to bude velmi dužinaté. Dneska si povíme o tom, jak se v Kostarice pěstuje a sklízí káva. A já milovník kávy jsem. Takže červené, nebo aspoň oranžové, a ty zelené se nechávají. Ale tady bude můj první utržený kávový bobulák, tento. To si někdo vypije. A tady je. Mají tu výbornou. Jako všecko, místní potraviny jsem unešel. A jak jsem se dostal dneska na kávovou plantáž? Dostal jsem pozvání od svého místního kamaráda Jose. Hned po příchodu na farmu Joseho otce, který se jmenuje také Jose, tak jsem byl obdarován plodem Anona. Ten jsem neznal, říkal jsem mu také vanilkové jablko nebo dračí jablko. Pak si projedl farmu, která sousedí přes malý hřbet krajiny s kostelem. Dokonce z jednoho místa farmy, tam je vidět krásný špička kostela, tam ten záběr bude. A viděl jsem, že na farmě se toho pěstuje vícero a krom všerozličných užitečností, pochutin také, další pochutina, dva čuníci. Jména jsem už zapomněl, ale jsou kouzelný. Tak to je piňa, ananas, jo, rostoucí. A tady to je kávová, tady to ne, ale tady to je kávová plantáž a tady ty bobule, až zčervenají, tak se sklidí a to je káva. Kdo by to byl, řekl, nás Evropanů neznalých, ale kávu si užívajících. Banány? Jsou používány, pěstovány spolu s kávou, aby na ně vrhali stín, aby na ty kávovníky tolik nesvítilo a ty se průběžně osekávají podle toho, jak je potřeba světlo pro kávu. Takže každý kávovník, keř, má vlastně svůj takový dešník v podobě banánovníku, nebo taky, co jsem zaslech, tak i jiné keře, stromky se používají. Mohou, ale spíš ten banánovník. A ohledně sbírání kávy, tak ona to je docela lehká činnost. Je to lehčí než sbírání jahod, borůvek, malin, ostružen a z dalších plodů. Oblíbená bylinka, výdla hlavně, koriandr, kávovníček, a jim potřebné stínění. A takhle zajímavě vykukuje kostel špička, jo, tady. Kávová plantáž. A tady Hora Turrialba. A tady Joseho otec, taky Jose, v této části farmy pěstuje kukuřici, která tady teprve klíčí. Bude jí tu spousta. A vedle kukuřice Malago. Tak tyto plody už vypadají jako zralejší. A tamhle říčka, která v tomhle suchu vypadá vyschle, ale asi tam potom při dešti něco proudí. A voda jako všude jinde umí mít sílu. Když jsem se díval ze zora, tak jsem to nazval potůčkem, ale asi bych nechtěl být v tom, když tady proudí voda naplno. Ty kameny asi nebyly odkryty, ty možná připlavaly. Nádherné místo, opravdu krásný. No a tady nade mnou se právě přišli z té kávové plantáže. Tady je káva taky a už zalejší a zde se nejspíš bude sklízet. Tak opravdu tahle řeka... Když prší, kape hodně vody, jak hlásí Joseho překladač. A jak jsem řekl, tady v tom proudu bych nechtěl být, když je právě té hodně vody. Fíkus. A strom, na kterém fíkus parazití, nebo spíš symbiózí, tak je guarum. Tady je káva babička, nebo prababička, už vysloužila, je stará, takže jak říkal Jose, je často nemocná, vyžaduje víc péče a už méně plodí, takže tady je, roste její vnučka, nástupkyně, a jakmile bude ještě trošku větší, no tak babička se odebere do jiných lovišť, aby zase třeba jinde vyklíčila. V této části farmy se dokonce nalézá mystický kámen. No není úžasný.
A tady pavouček, kterého neznám, je maličký, ale produkovat ho nebudu. Ne, ne, ne. A pro Kostarejku typické hojné kvítky. A tady zrají zatím malé a zelené banánky. Ty kávičce. A tady už jsou něco větší. Tato fotka jak spatření v 3D podobě na Faceu, na mém profilu. Teď si Jose nasadí košík a jde se sklízet káva. Perfektně. Já už jsem se taky vyzbrojil, takže jdeme na to. A mezi tím, co jsme trhali, tak mi Jose vyprávěl, že kávu je snadné sbírat, jak jsem zmínil před chvílí. A sbírají zde děti, i on sám jako dítě ji sbíral, přivydělával si třeba na dárky na Vánoce pro bližní, pro rodinu a podobně. A je to skutečně lehká činnost a dokonce i zábavná. Ani já jsem se při ní příliš neohýbal a byly keře, kam jsem ani nedosáhl. A jak jsme tak trhali, tak mě v jednu chvíli poštípali mravenci, který tam lohodovali na plodech. A takový maličký, ale ono to pěkně bolelo. Tam jako se poradil, že dužina z té bobule kávovníku, takže je lékem na ty štípance. Tak jsem to zkusil taky a skutečně to velmi záhy odeznělo, ta bolest těch štípanců. A na Joseho chvíli na to pobrali vosy, který tam taky si zrovna stavili hnízdo na keři, kde se pokoušel sklízet, tak přišel o keř vedle. A je to práce nenáročná, ale zároveň i docela málo placená. Možná i pro tu snadnost, ale mě to bavilo. Ovšem, jinak bych možná mluvil, kdybych jim měl sbírat den co den, zvlášť pro svou povahu, která nesnáší stejnou činnost častěji. A i když jsme sbírali míň jak 3 hodiny v kuse, o něco míň, tak přesto jsem si stihl spálit záda, sluníčko to je intenzivní, a místní, co pracují venku, tak se obvykle po každé půl hodině nebo prostě podle potřeby, jak to svítí, tak se schovávají do stínu. A pracují tež v dlouhých rukávech, v dlouhých kalhotech a v holínkách kvůli hadům. A já jsem to trošku s tím tričkem podcenil, s tím tílkem. No, co se dá dělat, taky, ale bylo mi to jenom trošku, už jsem si celkem zvykl na místní klima. Nebo pomalu si zvykám tím třetím měsícem, co to pobývám. A po čase trhání kávových bobů, které bylo, bobulí, které bylo v takhle krátkém intervalu spíše demonstrační, jsem byl pozván na oběd do Joseho rodiny, což jsem si skutku užil. Možná ještě víc než tento motýlek, který mi z ruky sosal nějaký nektar, který tam patrně vznikl, jak jsem se otřel o nějaké rostlinky tam, no nic se mu chudnalo, jo, jako moje krev obecně chudná tady těm sosákům. A možná to byl motýl fetižista, který mu chudnal i můj pot. No, ten pot byl asi i na popruhu mého baťušku. Ty nepatrné potůčky tu mívají takovou sílu. A cestou zpátky? Hele, motýlci tady skočkujou, než domů dolečí. Tak, ano, teď neteče moc vody, jak složil Joseho překladač. Ale ta voda je tu tak teď drobná a při deštích silná, že prostě tady sbírá, co jí v cestě stává. No. No, ale vyschle to vypadá docela klidně. Však podle těch kamenů lze usoudit, že? Včely tu vypadají trošku jinak než u nás, jo, což je vidět. Tady asi na mě úplně nějaký pil, jestli včelka na něm něco jako sbíratelský poslušná. A při štědrém pohoštění u Joseho doma, kde nám jeho paní uvařila, tak jsem si všiml obrazu, kde je jednak vlevo apoštol Petr, který zřejmě jde po krku Maří Magdaléně. Nebudu to dále rozebírat. No a pak jsem se odebral zpátky domů do Turialby a toto bylo vlakové nádraží opuštěné, já jsem přijel autobusem. Do města Turialby, svého současného bydliště. Přátelé, mějme se krásně a těšme se též na 6. díl Péťových zážitků a postřehů z Kostariky. Pa!